Ahoj klíčky, já vás vítám u mého už čtvrtého let's play ze hry Farming Simulator 2013. Tak, dáme si spustit mapu a jdeme hrát. Dáme si Bčko, kde jsme to skončili. Doufám, že se mi to zase nebude tak lágovat jako minule. Vypadá, že jo, to nechci. Tak, dáme si Hčko, ať tady ten zaměstnanec už pracuje. Tím si přepnem... Ano, tady tento traktor a pojedeme tohle si vysypat někde do bioplinky asi ne, ale ale já tam zajedu asi do Billingeru asi takovou. No stejně to mám po cestě, takže jedno jestli dostanu peníze tady nebo to, no, ještě jestli se nezměnila nějaká ta cena. Aha, tak změnila, ale furt to vychází stejně, takže můžu to jít odvést tam. Tady vidím spát na brambory a řepu. Tady tohle je. Chci si říct, že doufám, že se mi to zase nebude lagovat, jestli jo, tak se za to omlouvám hodně. Nevím proč, ale já s tím nic nedokážu udělat, je to špatný. A když jsou teda ty brambory a řepa, no. Nevím, co bych ještě řekl. No tam vidíte další prostor na scénáře, kde by se dalo dělat. No, je to zkrátka velká mapa, asi určena k scénářím. No, to sice jako ne, ale si myslím, že hodně docela i. No. Kombajn nevím, jestli už bude plný, je zase. No ne, jestli tam vnitřní pohled, ať si nestěžujete moc, kombajn vypadá, že no tak 80 až 90% asi. Teď už bude končit, protože on tam má tu, ať jezdí nejvyšší rychlostí, kterou může, takže i tohle můžu dát, aby to jelo nejrychleji, jak to může, to je pak zábava. To je jako, když tam dám kultivátor k tomu. No. Já doufám, že tohle pole do tohoto, jo, no tam ještě tento díl bude uděláno, to pole celé jako i tady sebráno sláma, jako, no snad jo. No já bych chtěl se teďka věnovat potom těm scénářím, že tady bych dal třeba nějaký traktor, ať to kultivuje. No. Když možná, že bych to přesunul na 6. díl ty scénáře, pokud teda vůbec budou nějak ještě jako tyto díly. No kde je jenom jedno číslo, jako třeba 1, 2 až 9, třeba 10 už má 2 čísla, no. Tak doufám, že to bude nějak tak, doufám, že mi rozumíte. Ještě na začátku někde ty scénáře. Chtěl bych se věnovat docela i těm krávám, takže nebylo by špatné je udělat hned nějak. Jinak 10. díl bych chtěl udělat třeba, aby byl nějak delší, mě napadá třeba 40 minutový, myslím, že už jsem to říkal v předchozím videu. No, napište mi o tom, co si myslíte, jestli by to bylo špatné nebo nešpatné, jestli byste se na to dívali nebo nedívali, no. Klidně mi napište, no a podle toho se zařídím. Možná by bylo jenom třeba 30 minutový, jako byl úvodní díl, jako první díl takhle. Ne úvodní, jako že bych nějak představoval hodně mapu, ale úvodní, no a taky jsem představoval tu mapu, jako že jsem řekl, kde je co a tak. No. Ten čas nějak letí, teď jsem to zapínal, ale už jsou 4 minuty. To je hrůza. No, farming mě neskutečně baví, tak proto je asi teďka tak natáčím 3 díly po sobě. Já vím, že jsem ještě jako dobrého farmáře, tam jsem začal rovnou 11 dílů po sobě, to vidím. Takže jako, no, tady určitě ještě nebude tak 11 dílů, tady možná tak bude 5 a pak rozbídou farmáře, nebo nějak kombinovat. Teďka dávám nějak jako asi víc farmingy. No to snad vám to nevadí, snad ne. Jinak určitě bych chtěl přidat nějakou novou sérii, ale uvažuji jakou. Vůbec nevím, jestli tam to nějakou dobrou hru, tak mi dejte jako vědět a možná, že ji budu fakt natáčet, snad jo. Uvidíme podle nápadů. Doufám, že budou aspoň nějaké. No, tak, vysypeme zase. No, já to nechtěl odpojit, to chtěl vysypat. Zase jsem to odpojil, jasně.
tady slámu vysypat, jo, říkám to dobře. No, znám nějaké youtubery, který místo slámy říkají seno a místo sena slámu. No ale já takový nejsem většinou, pokud myslím na hru. Když nemyslím, tak dokážu říct cokoliv, nějakou blbost třeba. No. Rychle, ať nestrácíme čas, chci, aby ten díl byl o něčem, ne o ničem, takže... No. Snad bude teda o něčem. Já když je o ničem ten díl, tak já ho nemám jak pojmenovat a vás to třeba jako nebaví, takže... To je na nic právě. Snažím se dělat díly, aby byly o něčem, třeba, aby... Ne. Ten tam určitě bude chtít zasypat, si myslím. Na blbou stranu, hej kámo. Já jako, tak jsem to dokázal nechat, on si rozjel svoje klídečku úplně, ale já kam musím čekat, než on vysype, měl bych to jít prodat asi. No, uvidíme podle procent, kolik se nám tu nasype. Jestli to bude méně než 80 nebo kolem 80, tak to ještě nechám, a když bude 80 a víc, tak to zajedu prodat. Ale vypadá, že bude 80 a víc, tak to má cenu jet prodat určitě. Protože nebudu ztrácet čas. V tom by zůstalo tak v tom kombajnu asi 15% by v tom zůstalo jako v tom kombajnu. A já bych to tady musel vysypat a pak hezky bych musel jet pro ty další. Ten kombajn nebude fungovat, nechápu, proč to nedoladili autoři této hry. Jinak bych jako... No, co bych dělal, kdyby teďka... Uvažuji na příští díl, co bych dělal. Jestli fakt ty senáže, nebo... No, nebo něco jiného, třeba tady kultivace. No, snad to bude někdy ještě teďka tady do 9 dílů. No. Jak jsme si vlastně v minulém díle koupili to nové pole. No jo, no vlastně, tam bychom mohli něco hned zasadit, ne? Jako jak budu mít všechno sklízeno a tak. No počkáte, omlouvám se. Dobré, už jsem zpátky, já se fakt omlouvám, něco se mi špatného stalo. Jako ne špatného, ale fakt se omlouvám za takové. Že jsem musel odběhnout. No důvod nebudu říkat, ale se fakt omlouvám. No. Tak. Oderu tady a... Dáme si to slíso, tak. No, jsem dělal, kolik toho pole bude, tak asi 20%. Nevím, typuju si tak. No snad toho bude hodně docela. Snad. Snad jo. Jinak by to bylo velmi špatné. Vidím se, že ten kombajn tady se otočí jako... Já už mám problém se to otočit celé. No. Nevím, co bych říkal. Vůbec nic mě nenapadá. Jinak vlogy bych chtěl natáčet jako od 18 a víc. Teďka si myslím, že to nemá smysl, jako nevím, o čem bych říkal a tak. To je na nic. No. Takže točíme se. Sebereme to. To nebude 20%, to bude i 30. Neříkej, že on fakt už je dost plný. Ten mě děláš srandu, no. Hrůza. No aspoň máme 80 000, to není špatné. To je superové. No. Tak. Tu
ten kombajn toho tu můžeme nechat v klídečku a my můžeme pokračovat tady v této práci. No, tady se ten volen, že se hýbe, ale moje ruky ne. Tyjo, to je podezřelé. Mohli si s tím autory dát možná i víc záležet, si myslím. Třeba jako, že by se mohly hýbat ty moje ruky. Nevím, jak to je jednoduché, ale myslím si, že by mohli dát záležet trochu. No. Vím, že Farming Simulator 2015, tam to je dokonalejší, ale nevím, jestli tam je zrovna tohle. A tak by napadla taková blbost, já vím. No. Možná i víc lidí by to napadlo, ale nevím. No. To bude tak, no jo, ještě toho je tak polovina, 60, velkám ale blbost si myslím, ale 50 tak nějak si tak typuju asi. I tak tohle už máme skoro všechno, tohle pole, tak musím ještě v tomhle díle začneme trochu kultivace a... se děje, tyjo, ten kombajn to úplně brání, to není dobré. Ten kombajn brání, tomu říká to je blbostí, ten traktor mi tu úplně brání. Zaparkuju nějak a tady ničemu nebrání. To mě teda baví úplně překlíkávat, úplně bez. No, takže pokračujeme v listování. Kašlu na vás. Já vím, že si je můžu vypnout ty místa, ale třeba přijde nějaká strávová. Tam to nebude ten grill. Nebo já myslím, že se tak jmenovalo, to nějaký pitomý grill. Jo, to byla ta místa, co se mi vyfejlila a nedokázala povést. To teda bylo něco. Hrůza. No. No, tak tebe jsem si nevšiml, hej. Ty kámo, tak tebe jsem si nevšiml. No, kdo se s ním asi nevyrovná moc. Já vím, že ti zavázím, ale mě můžeš vidět přes ty křápky, že? Dělej. Já nechtěl vystoupit, já chtěl zatroubit, já si to pletu úplně z Mafie 2. No, tak já se otočím takhle. No, úplně se otočím, úplná realita, že ano. Úplná realita, no. Za chvíli nebudu mít co dělat, takže co budu dělat? Asi kultivace nějaké těch polí. Možná bych mohl něco zasadit a... No, nevím, uvažuji o tom, co bych dělal. Mě napadá hodně věcí, ale nevím, jestli co by vás bavilo tak. No, určitě budeme někdy dělat i brambory a řepu. Tyjo, ten čašek se tu zase jako uděláš si ze mě srandu. Hej, šašku. A... B... A jedem. No tak, jako hodný pracovník. A úplně hezky pojedeš, háčko ti dám. Jo, aha, ty jsi myslel, že ten samozběrací vůz asi, že? Nebo... Nevím. Snad to zastavíš někde. Co to? Jo, aha, 80%. Tak to jo, nechci vystoupit, proč mě nutí, když mám Ečko. Já vím, že by to nebylo ani dobré, kdyby se mě to nějak zeptalo, jako, ale... Ne, já jsem nedával pozor nějak asi. Nechápu, jak jsem mohl nabourat. Nelogické. No, tak. 16 jedeš, jak já ani 30 nebudu dohonit, že? To je zajímavé, jak máte udělané ty rychlosti. Taky bych chtěl nějakou hru někdy vytvořit, jako, ale vím, že toto je hodně jako na potřeby hodně věcí, takže to nemá smysl asi. Nějaký farming by se mi líbil, ale no. To by určitě nebyla nějak dobrá hra. Ani, no nic jiného by nebylo dobré na tom, no nic by tam asi tak nebylo dobrého, si myslím. Ty. No, ty. Komu uhnem, tady mu uhnem. Jako tomu svému, aby mohl to tulísovat, takže 2B. Že tam zase naboura pro boha. Máš štěstí, hej. Já nechtěl vystoupit, proč musím furt vystupovat, když mačknu Ečko?
Když ano, couvání jako, tak tady je taky nějaký level a když přidám na pulsu, tak se s tím nic nemění, pochopitelně. Tam třeba na 40. No. Tak, zapneme si list. To není list, to je samozběrací list. Teď jsem ho zapnul, aha, já jsem ho minule vypnul. Pravda to nejelo tak, jak to mělo jet. No, je dobré na tomhle, že jako, že to nemusím pak sbírat, ale zase je málo místa, tam jsem měl jakoby nekonečno, ale musel jsem to ještě jednou více sbírat. No a tam to bylo uchovatelné, protože tohle budu sypat někde, nevím kam, ale já to budu potřebovat vysypat, když budou ty scénáře samozřejmě, takže no. Je, tak to bylo hezky volné místo na najetí tam normálně. No. Ty jo. Hezké místo, já tam spackal, že? Samozřejmě. To je nepochopitelné. Je. No. 16 minut, no tak on třeba rychle nějak uběhl. No. Hrůza. Rychle to ubíhá. Tak. Tohle vezmu zpátky, jo, tak to bude sklízené. To je zkrátka práce na posledním poli. A není vůbec moc, jako si myslím. Nebo jako, no moc, jak se to vezme? Si to chce sypat, děláš si země srandu. No, furt chce to sypat, furt. Kdybych tam neměl tady to dole, zkrátka ty dvě ty, tak si myslím, že ještě jsem někde ani neuprostřed vůbec, jako někde na začátku jsem. No, úplně hezky zaparkuj tady, tak. Mě zajímalo, co by se stalo, kdyby pokračoval dál, jako. Praskl by zásobník, nebo by i ty zrnka padaly na zem, to mě zajímalo, co by se stalo. Tady je z toho úplná mouka, jak se sype. Úplná mouka je normálně. Když se podívám na Farming Simulator 2015, já vím, že to je lepší verze, a když se na to podívám, tak tam jde vidět zrnka normálně, že to 15. No. Já vím, že tohle je starší verze, ale je to v roku 2014 vydané, tam to je 2015 furt. Jo, je to dobré. To se jenom musím ujistit, takže nevím proč, jako o 2 roky, o 1. Mě zajímá, jak na tom pracujou vůbec na téhle hře. Ale 95 000. Odvezu si slámu a jsem bohač. Mám 100 000. Kdybych si odvezl slámu, no, pochopitelně, takže... Nebude špatně si odvezl slámu. Co to dělá ten čašek tady? Jako... Takhle neschopné pracovníky bych fakt v realitě nechtěl mít. No. Jsou šašci ti lidi. To je na nic. 18 minut, to je hrůza, jak to rychle běží ten čas. Hrůza, hlavně na videech. Nic nedělám, nudím se, pomalu jde čas. Sotva začnu natáčet, co se stane? Úplně čas běží jako voda. Hrůza, hrůzoucí. No. Je to blbé, že to je 20-minutová. Jenom mohlo by to být 40, ale... Někoho 7 odběratelů a na to by se teda málo kdo asi podělal, aby to bylo celé, si myslím, takže radši dělám takhle. Že jeden kamarád mi říkal, jo, na začátku krátký videa a pak delší. Na začátku jako 10-minutové a pak jako 40-minutové. A když si hodně lidí budou psat o delší videa, tak je udělat. Pokud je teda čas na to. Děláš si jdeme srandu, že to chce zasypat? No, normálně. No, ale dobrá rada si myslím. No. Je to docela i dobrá rada, kamarád asi měl pravdu. No. Neříkej, že ten čašek se zarazil něco. No, stejně, on už tam je někde plný a čeká na vlačku, takže... No a co mám říkat já? Já budu taky plný, ale nečekám na vlačku. Jo, 60% z toho bude víc, to bude tak 70.
Tak to mě hodně překvapilo, ale je to super, čím víc s vámi, tím víc peněz, nebo pro krávy podestýlka. A z toho se rovná hnůj. To je dobrý předmět, tady tím, no, jako, to mě zajímá, co je výhodnější, jako dělat krávám podestýlku a jako dostávat z toho hnoj a hnojit svýma hnojivama, nebo si kupovat hnojivo a tohle prodávat tamto. Mě zajímá, co je výhodnější normálně, a i tady v téhle hře, jako, takže můžu to zkusit někdy. Kolik, nabourej, kolik utratím za hnojiva a kolik utratím. Tady ani nejde co utratit. No, kolik vlastně prodělám na tom, kdybych to odvezl tam někde do háje celou vlečku. A nebo video tady celé. No to bych počítal asi v 10 mlečkách nějak, tak. Nevím, já nevím, kolik to má tak místo na ten hnoj, takže je to zbytečné pro mě tak jako počítat a uvažovat. No. Takže já můžu odjet. No nic, ale pro ten hodil už se s váma rozloučím, pokud se vám toto video líbilo, dejte like. Jestli chcete být informovaní o medtvorbě, dejte odběr. No nic, já se s váma loučím, takže čau.